Zdravím všechny u dalšího Let's Playe, nebo spíš gameplaye ze hry Mafia 2 Definitive Edition. Halo? Vito, máme tady problém. Popadni bouchačku a stav se za mnou do baru a nezapomeň si vzít pořádný auto. Jasně, hned tam budu. A mám po nedělním flákání. Tak vypadá to, že budeme zase řešit nějaký problémy tady. Tak uvidíme. A jsme teďka v kapitole 9, jak jste mohli vidět na začátku. A jo, jsme zase žádaní, protože pro nás budou mít nějakou prácičku, tak si vezmeme své školní oblečení a jdem na to. Hej chlapi, co se děje? Tady tohle je oficiální policejní vyšetřování. Prosím, ustupte. Otevřete ty zatracený dveře. Sakra. Otevřete policie. To není dobrý, že tady v baráku čuchají benga. Protože my taky neděláme úplně tak legální aktivity. Tak co si dneska vezmeme? 183 kW, 180, 150, 150, 96, to je málo. Vezmeme si tohle. To prdele. Sakra. To nevyšlo dobře. Hnedka z začátku to rozstřelíme jak svině. No doufám, že aspoň bude za tu misi dobrá výplata, abych mohl pořídit opravu k tomu autu. Protože já si myslím, že po mým ježdění teď ta oprava bude víc než potřeba. A já chci zkusit jednu věc. Zatím jsem neskoušel hrát tady tu mafiu na ovladaču. Sice nevím, jak se bude střílet, ale chci to vyzkoušet s ovladačem. Protože minimálně ježdění si myslím, že bude daleko lepší, tak uvidíme. Už to jedu na ovladaču, teď jsem ho zapal a už se mě to přehodilo, už jste to mohli vidět. I když tady dám, tak už vidíte jasně rozložení Xboxový, což je ovladačů. Já mám sice PS4 ovladač, ale rozložení musíte mít Xboxový nějakou. Jinak si nezahrajete. Protože PlayStation nemá oficiálně podporu Windowsu, tam logicky cpe Xbox svoje věci, jo. Protože Microsoft... Takhle, Xbox je Microsoft. Tudíž dává logiku, že si do Windowsu taky nacpou svých věcí, podporu svých věcí. Ale zatím jako minimálně na to řízení je to daleko lepší. Tak uvidíme, jestli třeba bude zaplý doměřování pak při střelbě. Protože kdyby ne, tak se bude asi hodně těžce mířit a střílet. Ale když jo, tak si myslím, že to bude daleko lepší varianta, že budu hrát na ovladaču. Ne. Jak to zatasím? Jak to schovám? Dobrý, už jsem přišel, tak to schovám. Akorát nevím, čím se tady běhá. Jo, už vím, L1-čkou. Tak se běhá třeba i v The Last of Us. Zdraví, Mary. Hej, Vito, chci tě někomu představit. Vito, tohle je Carlo Falcone. Rád vás poznávám, pane Falcone. Vito? Tak co, Vito? Co si myslíš o Albertovi Clemente a Lukovi Gurinovi? No tak,
Upřímně řečeno, pane Falcone, ti hajzlové se mě pokusili okrást o 5000 babek a potom mě nechali hnít ve vězení. To je dobře, protože ti dva se na nás chystají zaútočit. Takže s nimi budeme muset něco udělat dřív, než nám stačí nějak otrávit život. Eddie ti řekne zbytek. Určitě mě nesklameš. Naschle, pane Falcone. Rád tě poznávám, Vito. Co se to sakra děje? Včera v noci zmizelo auto se třema našema chlapama uvnitř. Ve městě se povídá, že by v tom mohl mít špinavý praský Luka. A kdo zmizel? Harvey Beans a dva chlapy, kteří na něj měli dávat pozor. Tony Balls a Frankie Mick. Jo. Beans je Karlův účetní. Pokud bude zpívat, jsme všichni v prdeli. Co ode mě potřebuješ? Potřebuju, abys na něj počkal před Fredem a sledoval ho, zjistil, jestli to udělal on. A pak? Pokud zjistíš, že za to fakt může on, oddělej tu svini. A pokud někdo z našich ještě žije, zkus je zachránit. Snad je najdeš dřív, než stačí Lukovi vyspívat všechno o našich operacích. Tam myslíš, že půjde? Nemám tušení. Takže buď připravený. Nezapomeň si vzít rychlou káru a nějakou bouchačku. Žádný problém. Fajn, až to bude hotový, stav se tady. A Vito, nikomu o tom neříkej. Jasný. Tak jo, takže máme další prácičku. Počkat si na Luku a buď ho zabít, nebo aspoň sledovat prvně, kam jede. Nashledanou. Jsou hodně zvědavej, co z toho bude, ale jak to znám, tak určitě přestřelka. Kde mám svou káru? Tady, dobrý. Já už jsem se lekl, že mě to někdo stopil. I když ono už je to pěkně obouchaný auto, takže asi to nebude přitahovat pozornost. No, jako s tím ovladačem se to ovládá úplně jinak, to je lahoda. Teďka záleží, jak jsem říkal, na ty střelby. Ne, sakra. Nesmím narážet. Nechci z toho mít vrak. Tohle je Lukovo auto. Ale to je pěkná kárka. Tak kde seš, Luko? Doufám, že si ho budu moc nechat potom. Tamhle seš. Tak jo, jdeme to. Neměl bych se moc přibližovat, Luka si mě nesmí všimnout. A to auto chcu, to si musím vzít od něho potom. Celkem mě tady štvou ty záškuby, ale co jsou vidět kolikrát. A to není, že by hardware nestíhal. Tam bude spíš nějaký nastavení, který dělá bordel. Možná MSAčko, když vypnu. To by mohlo pomoct. Máme tam, ale takže zatím jsou v pohodě, dohled jsem nestratil. A ani jsem se nepřiblížil nějak moc. Tady
jsou furt, takže já zapnu to MSAčko, protože s tím je to daleko hezčí. Ale přemýšlím, co by to mohlo být, kruci. A co mám ještě za plí? Vesink, možná ten Vesink. A taky možná tohleto. Celá obrazovka, ano, jasně, dobrý, všechno v pohodě. Možná na pustého šrotiště. Asi ne. Je tam furt záškup nějaký. Tak to bude prostě hrou, asi remaster má taky nějaký mouky. Ale k tomu se nebudu vracet, jako to je úplně... Klementeho Jatka? No jasně, Eddie měl asi pravdu. To je úplně minimální problém. Dostat tak, aby si mě nikdo nevšiml. Jsou zlí, jsou moc zlí, všichni jsou zlí, slyším jak řvou. Tak tomu nic dělat nemusím, ten spadl sám. A teďka teda musím nějak vymyslet, jak se dostanu na ty jatka. Promiňte. Můžu vám nějak pomoct? Nevíte, jak bych se dostal na ty jatka? Co tam jako hledáte? Zaběhl se mi pes, víte, snažím se ho najít. Tak pes, jo? Hej, ta bunda je celkem funny. Víte, jak se dostat do No, vím jedno. Vůbec neumíte lhát. A ještě něco. Pokud ten čokl nemá klíče od brány, tak by se tam mohl dostat jedině kanálem. Kanálem? Tak díky. Jo, tak to je hrubý, ta bunda, jako to jsem ještě neviděl. A vy to bys si uměl spravit. Neutečkou, nezalezou, nedaj pokoj, furt do mě kopou proudem, proč? Tohle by se dalo urvat. Napojený, já to vím, viděl jsem a řekl jsem jim to. Smáli a řobali a nadávali a srali. Paráda. A kde dovnitř? To je smrad. Jsou zlí, běž a nemála. Všichni jsou zlí, slyším jak zlí. Tady to asi lepší nebude. Kurva, ten pes bude dělat potíže. No to asi jo. Protože tam mají celkem ostrýho psa. A kurva. Jo, no fuj, tady byla. Tady to pěkně vzalo. Jestli se Lukas stavil jenom pro pár stejků, tak někoho zabiju. Tady máme zase jeden z těch časopisů sběratelských, co tady můžete po městě Lost Heaven sbírat. Jo, doufám, že to Lost Heaven. Abych neříkal úplný kraviny. Jsme teda na vrchu a teďka se musíme nějak dostat přes toho čokla. To taky bude ještě sranda. Že se takhle do mě mohl pustit. Zabijte ho, kreteni! Ne. Kurva, fix. Počkej. To si dělají prdel ze mě.
To je tak debilně udělaný tady. No to nemyslí vážně. Celou, kurva, celou čtvrt hodinu, co jsem tady dělal tu misi, tak mě zresetujou. No to snad ne. To který kretén vymyslel? To jdou do prdele s takovým systémem skurvením. Mě bude překvapovat asi čím dál tím víc s takovýma urvenýma věcma. No, ještě tady úplně rozjebu auto, super, takže všechny prachy udělí tím dopravu. Protože neprojedete tady přes malý, živej plot. Já se pak nechám divit. To ta hra je prostě auto. Přichází s novýma věcma. Tak kde seš, Luko? Tamhle seš. Tak dál, jdem na to. I mě to začíná překvapovat a to v nemilým slova smyslu. Klementeho Jatka? No jasně. Eddie měl asi pravdu. Fajn, musím se dovnitř dostat tak, aby si mě nikdo nevšiml. Mhm. Kanál, tohle je možná cesta dovnitř. Tohle by se dalo urvat. Tak jdem dovnitř. A doufám, že už to nedopadne tak debilně jak předtím. To je smrad. Kurva, ten pes bude dělat potíže. O tom mě povídej, už mě to stálo jedno čtvrthodinové opakování. Jestli se Luka stavil jenom to pro pár stylů, tak někoho zabiju.
Časopis už je sebraný, takže ten zůstal sebraný, ale... Kurňa, progres mě vrátí tamhle úplně na začátek mise. Zavři hubu, nebo půjdeš do sekany. Zasraný. Do prdele, tady jsou. A mám tě ty vychrtlý buzeranté. Jo, tamhle je. Tady se děje něco nekalýho. Je čas vyrazit. No, vypadá, že tudy má. Tudy to bude. To je ta správná cesta. A kdo je ten prcek? Nevím, osem. Sakra, to není moc jednoduchá mise. Už jsem přišel na to, čím se schovám. Hele, neflákej se tady celý den, jo? Nechci to dělat celý sám. Jen si dávám jedno zasraný cigaro, tak si dej voraz. Jo, tohle už jsem slyšel, frajere. Teď bych mohl jít tudy, má, jo. Hej, co je to za řev? To nic, nějaký prase asi zakvičelo. Hele, to nebylo prase, spíš to znělo jako... Máš nasráno v uších? Bylo to prase, ser na to. Jo, ale... Hele, ty seš tady novej nebo co? Zavři kurva kapačku a padej makat. Nebo to nebude jediný prase, co bude dneska kvičet bolestí. Tak jo, dobře. Co, přemýšlel jsi, že se na to vysereš? Jo, asi příští měsíc. A co pak budeš... Ale tady to budu muset projít úplně okolo. Já jsem si možná, že bych šel dělat do Davy. Si děláš prda, kdo by tě sakra najal?
dva. Šichta vám skončila. Jak šichta skončila? Máš už jich nasráno. Říkám, že pro dnešek končíte. Ale já ještě nedodělal ty stejky. Hele, nenuť mě říkat to ještě jedno. Padla, vypadněte. Dobře, to mě vyhovuje. Pravda, jdeme. Tady se něco bude dít asi. No tak teďka teda nevím, jak to udělám, protože tady už máme samý borce. Jo, tam mám jít. To nic nevím, vím, kde berete prachy. Tak dobrý. Konec si myslí, že má rozjetý. Prošel jsem to v pohodě. Ale tohle mu neprojde. No tak, jak to dostáváte dostat? Já nic nevím. Já jsem jen účetní. Neser mě ty brejlouné. Chceš skončit jako tady tvůj kámoš? No to jen se na něj podívej. Myslíš, že vydržíš víc než on? Až s tebou skončíme, tak tě šoupnem tady do mašiny a namelem na kaši. Teď jde jen o to, jestli budu tak hodnej, abych tě předtím, kurva, zabil. Hej, co to tak kurva smrdí? Fuj. Hej, někdo tam nejde. Hej, a kdo ty kurva seš? Pane bože, kapitál, postraná hlava, přišel zachránit kámoše? Zavři kurva hubu, Luko. Hej, tebe znám. Ty seš ten pitomec, co tam táhl s tím kreténem Barbarem. Já myslím, že ještě hníješ v lochu. Co si kurva myslíš, že sem lezeš, debile? Posílá mě Falcone. Nemá rád malý hubený buzeranty, který chtějí jeho chlapi namlít do sekany. Takže se zdal k Falconemu, jo? No, něco ti povím, pitomče. Kdybys věděl, co se u něj ve skutečnosti děje, pochopil bys, že bys to měl lepší v lapáku. Ale na tom stejně nezáleží. Sakra. Nečekanej zvrat trošku. To muselo bolet. Do prdele. Ten chlap fakt vydrží pořádný. Chlapi, postarejte se o něj. To byla chyba, chlapi. Udělali jste kurva velkou chybu, debilové. Ale zatraceně, tak sundej mě dolů, prosím. Dík mi to, máš to u nás. Poslal tě Eddie? Do prdele. Chudák Franky. Já to kurvu s liskou zabiju. Beansy, zůstaň tady. A nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jasně, jasně. Jen na mě nezapomeňte, chlapi, jo? Tak, no teď musíme najít toho šmejda. A taky zabít. Ty do prdele.
jdi po něj. No tak mi to, pojďi se. To není špatný, chlapče. Fakt ne. Pojď se, buzerante. Dobrý, celkem pěkně se míří s tím kovláčem. A se akorát bojám, jestli to ještě nejde zlepšit. Asi ne, automatické míření zapnuto. Jo, tak asi v klidu. Ten malej buzerant si nasred bogatí. Tak, výborně, už máme do toho Miganu náboje. Ale já si teďka vezmu Broku, to je lepší. Jo, jsou. Hádej, kdo je na řadě. Cože? Co to kurva bylo? Tak rychle mě zabít. Udělali jste kurva velkou chybu. Ale zatraceně, tak sundej mě dolů, prosím. Poslal tě Eddie? Jo, všiml si, že mu chybí pár lidí na nástupu. Do prdele, chudák Franky. Já to kurvu s Liskou zabiju. Beansy, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jasně, jen na mě nezapomeň. No, řekl bych, že příště už to budu hrát jenom. Tu na ně vypadají. Kurva, to se nedá. Tak jdi po ní. Dobrá práce. Do toho. To je na hovno. Ten ovladač není tak dobrý. Vůbec nemíří. Tam píšou, že to míří samo, ale míří to prdleda, ne samo. Žádný automíření tam není. Seru na ohlede. Je to normálně... Klávesnice míš. Dobře, Vito. A teď toho malýho zmrdá. No jo, akorát... Jo, asi dobrý. Asi už jsem přišel tím. Ale to mi gun plná munice. Hádej, kdo je na řadě. Ráda. Jo, než si stačí zas někam zavolat. Jukťu, otevřete vrátka, kuzlátka skurvený. A kde máme toho šmejda? Jen tak neotevřem. Jo, budeme potřebovat něco těžkého, něco jako beranidlo. Už vím.
použijem ten vozík. Ano, bude sranda. Skurvený. Co to? Čurák. Myslíš, že je ta kurva chytrej? Myslíš, že ty seš kurva chytrej? Jak do toho! Co? Do prdele ne! Co ne? Pojď sem tě zmrde! Dej mi pokoj! Dej mi pokoj, ty zasraná svině! Ne, počkej! Ne, ne, počkej! Ty řádej, skurvy syn! To je celkem sranda tady. Šurku na melu na sračky, hodlám se s ním trochu pobavit. Chceš se přidat? Díky za pozvání, ale... Asi se obejde. Nemáš rád pohled na krev, co? Ne, dělá se mě zle, když vidí pluku. Jasné, tohle bude sranda. Nejdřív na něm vyzkouším elektrický obušek, o kterým je kota. Jo, Eddie chtěl, abych se o něho postaral osobně. No to se nestarej. Takhle to jen bude trvat o trochu díl. Ten skurvenec si nezaslouží zdechnout rychle. Nebudu se s tebou o tom hádat. Fajn, tak já jdu. Strašně smrdí, musím se někde umýt. Řekni Eddiemu, že o Luku se starat nemusí. Hej, Beansy, otevři dveře, už to skončilo. Ty? Ty ještě žiješ? Jo, a co jsi čekal? Hele, než půjdeme domů, nechceš mi píchnout tady s šípkovou růženkou? Víš, to není tak špatný nápad. Takže přece jenom asi si vezmu to jeho auto. To se mně hodně líbí. Jo, teď jsem ale sejmul Benga. A to bych teda nerad. Konec po mně nejdou, Benga. Ty vole, ty seš cítit i přes ten smrad z barvy. Ty vole, co to bude? Mejdlo a ostříkat hadicí? A nechybí jim humor ani takhle. Nový značky? Žádný problém. Takže to jsem vlastně nepotřeboval, ale to je jedno. Jasně, vyber si design. Jo, to vypadá dost dobře. Kurňa, už nemám na twin. Tak to je špatný. Díky. To je hodně špatný. A aspoň to vypadá dobře. Tuning bude v dalším kole.
zastavěná jak zasranej barák, jasně. No, ona po něm leze a on... ach bože, pane bože! To seš ty? Víto, Kriste pane, proč se kurva nevykoupal, než jsi sem vlezl? Říkal jsi, že mám přijít hned, jak to bude hotový. Fajn, jasně. Co se stalo s Lukou? Hotovo. Fajn. A naši chlapi? Našel jsi je? Jo, Lukas je odvezl na Jatka. Frank je mrtvej, ale Bowles a Bean jsou OK. Luka je vyslýchal, když jsem tam dorazil. Nějací svědci? No až na takových tucet lukových goril, tam nebyl skoro nikdo. Ustup kousek, jo? Tvrdý jedy. Jak to tak říkáš, nezní to jako sranda. Ale co, zvládnul jsi to a dostal se z toho živej. Tak a teď se mazej umejt, než se tady s tebe všichni poblejou. A ty posraný hadry, co máš na sobě, rovnou spal, to je smrad. Ty brdo, $5,000? Tak teďka bychom si mohli vylepšit to auto. Myslím, že by mohla být celkem sranda vlez do obchodu. Prvně chci auto vylepšit. Co ten blbec dělá, Kriste pane? Ach jo. Dobrý odpoledne, až se osprchuješ. Ne, teďka potřebuju. Tak, jo, už můžeme mít druhý tuning. Perfektní. A ještě turbo dmýchadlo. A teď to bude žihadlo teprve. Díky. Ty jsi se na to vyplácal přes 2000? Ne, přes 2000 ne, ale... skoro 2000. No, teď to opoznání jede líp. A čurák do mě hned vyjede, no to snad není pravda. Ach jo. A jo, mohl jsem si dát to sám tady. Možná byste se měl příště vykoupat. Ale on jel taky tak debilně, že vypadal, jak kdyby chtěl zabočovat. Fajn, ale rychle. Strašně smrdíte. Drž hubu, svině. Proč si nemůžu vybrat obleků, sakra? Jo, vezmeme si tady ten. Je to ručně šité. Pro vás jen to nejlepší, pane. Zase se někdo... Tak super, už máme dobrý převlek. Máme zpátky do Falcona. Ale co to teď bylo? To auto vykovalo samo to slině. Já jsem držel úplně druhou stranu šipku a ono to stejně dělo kam chtělo. No, jízdní model není úplně nejlepší, ale to se dá odpustit.
Tak, jsme tu. Můžem dovnitř. Nebo nemůžem? Dobrý, můžem. Hej, Vito, zvládnul jsi to. Nazdar, Eddie. Hej, hezký voz. Díky. Tak co je v plánu, chlapi? Proč ti kvádra? Vito, pan Falcone nás dneska v noci přibere do rodiny. Tebe a mě budou z nás opravdoví členové. Nekecej, dneska? Jo. Fakt? Proč mi to neřekl dřív? Tak co máme dělat? To uvidíš. Ale je tady jeden pán, který by s tebou chtěl prohodit pár slov. Leo, rád tě vidím. Co tady děláš? Nazdar, kluku. Chtěl jsem si s tebou promluvit o tom, co se dnes stalo. Pojď sem, sedni si. Fajn, jasně. A hele, díky za pomoc, že jsi mě pomohl vylízt z lapáku dřív. A teď jsem splnil druhý slib, který jsem ti dal. Druhý slib? Jo. Říkal jsem ti, že až budem příště přibírat, doporučím tě, ne? No a je to. Ty máš s tímhle něco společného? Vždy děláš pro Franka Vinciho. Jo. Raději bych tě měl v naší rodině, ale říkal jsem si, že Joe je tvůj nejlepší kamarád. Vyrostli jste spolu, stejně jako já a Frank. A jelikož Joe makal pro Karla celou dobu, co jsi byl uvnitř, doporučil jsem, aby tě přibrali, až z něj budou dělat člena. Díky, Leo, já nevím, co říct. Nemusíš říkat nic. Mně ani nikomu jinému. Přesně takhle tohle funguje, Vito. A teď pojď. Nesmíme je nechat čekat. Fajn. Uvidíme se nahoře, chlapi. A co šlo? No, tak to víš, povídali jsme si o starých časech. Jako když starýmu Leovi spadlo mejdlo na zem? Jdi do prvě. No jo, jasně, tak to už stačí, půjdeme. Jste jak dvě malí děcka, fakt že jo. Tak jo, počkejte tady. A poslouchejte, chlapi, jeden po druhým. Až budete uvnitř, dělejte, co se vám řekne, jasný? Joe, pojď dovnitř. Hej, hodně štěstí. Fajn, seš na řadě, Vito. Pánové, tohle je Vito Scaletta. Vito, věz, že naše rodina je naše tajemství. Vstupuješ do společnosti vyvolených. Do společnosti, která pro zbytek světa neexistuje. Naše rodina pro tebe odteď znamená víc než tvoje rodina. Bůh nebo tvá země. Když tě požádám, abys zabil svého bratra, musíš to udělat. Ukaž mi. Kterým prstem bys stiskl spoušť? Opakuj po mně, Vito. Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Ať má duše shoří v pekle jako duše svatého. Ať má duše shoří v pekle. Jako duše svatého. A Miko Nostra. Pánové, představuju vám nového přítele, Vita Scaletta. Jsem rád, že se k nám mohou přidat tihle dva talentovaní a poctiví muži. Jsem rád, že se to stalo v přítomnosti našich vzácných hostů, zvláště Dona Franka Vinciho. A jeho konciliére... Možná si říkáte, proč jsem znovu takhle riskoval po tom, co jsem strávil skoro 7 let v base. Víte, tam, kde jsem vyrostl, záleželo jenom na těch chlapech, kteří měli v rohu vzít si to, co chtěli. Výplatu budeš dostávat od Eddieho. Chceš ještě něco dodat? Ať už budete dělat cokoliv, pánové, vyhýbejte se drogám. Žádný drogy. To je naše pravidlo. Dá se na tom vydělat. A po letech dělání špinavé práce pro někoho jiného. Jsem byl ochotný riskovat tak, abych byl konečně někdo. Tak to byly dojemné okamžiky, přibírání do rodiny. A teďka už následuje výčet týdenní rutiny, co mafiáni dělají. Talking trash. If you wanna have a ball, you gotta spend some cash. So let the good times roll.
let good times roll. Don't care whether you're young or old, I'll let the good times roll. Tak jo, a tohle bude konec této epizody. Já si myslím, že to bylo celkem dost. Ne, to bude až příště. Tady myslím si, že to bylo celkem dost, protože jsme udělali misi, kde jsme měli osvobodit vlastně členy mafie, naší mafie. A zabít toho jednoho vyššího představitele právě nepřátel. To se povedlo. A pak, když jsme vyměnili ty zasraný hadry, tak nás přijali do ty mafiánské rodiny. A pak byly docela dlouhý cutscény na mafiu, kde byl takový ten souhrn, co se vlastně událo. Tak jo, já vám moc děkuju za sledování, mějte se pěkně a čau!